Hej, tady Leslie a dnes tu mám video. Takže, víte, jak jsem tady dnes zrovna dávno dělala video pro Kuptu k jeho narozeninám. Doufám, že víte. A mám tady další narozeninové video. Ano, pro mého nejlepšího kamaráda, kterého znám už teď to bude 10 let. Ano, bude to 10 let, co se známe. A tím kamarádem není nikdo jiný, než StoryOMakeyTV.cz. Ano, přesně tady ten. Tohle je můj nejlepší kamarád už od školky. Známe se spoustu let, jo. Ale tímhle bych asi začala a dám mu to, co asi bude chtít slyšet. Hodně štěstí, zdraví, ať si máš život dobře, ať tě rodiče poslouchají. A tenhle den je udělaný specificky pro tebe. Ano, 28.7. roku 2024 jsou tvé 13. Ano, 13. A k ním ti strašně hodně gratuluju. A se děje cokoliv. Já budeme se kamarádi. Doufám, že se nepřestaneme bavit kvůli nějakým hloupostem. Jak je to s Vadilou. Ale k tomu se vyjadřovat už teď nechci, protože to 3 roky zpátky. Jo. Ale i tak. Hodně štěstí, zdraví, měj se dobře, hodně lásky. Jo? Měj se hodně dobře, přeju ti všechno nejlepší. Snad tě tvůj brácha nebude štvát, jo? Teď strašně doufám, jo? Protože vím, jaký tvůj brácha je. A dokáže někdy docela dost naštvat, jo? Takže hodně štěstí.